Smell, už mě to fotí. Teď jsem se usmál. Střík! Takhle si jakoby z těch stran to takhle zabrat, zprava doleva prostě, že to zaberu. A ještě jednou takhle zepředu, takhle. Takhle uklízejí městské služby Brno. Naložíme plnou multikáru. No a po cestě to vylítá všechno ven. To snad není možný. Budeme na Primě. Ať žije pořádek a městské služby. Hej, borci, hej, hej, kámo, čivo, hej, já jsem se nezrefil, hej, kámo, vítaj, hej, kámo, hej, čivo, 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 Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď.